Spuštění digitalizace stavebního řízení od 1. července provází rozsáhlé problémy. Na mnoha místech nebyl tento systém vůbec spuštěn a probíhalo zde pouze nahrávání a propojování informačních systémů. Jinde je úplně nedostupný nebo nefunguje jeho propojení s katastrem nemovitostí. Stovky zaměstnanců stavebních úřadů nebyly na tento systém dostatečně proškoleny. Proces digitalizace stavebního řízení a zavádění nového stavebního zákona jsou naprostým selháním ministra pro místní rozvoj a ministra pro digitalizaci Ivana Bartoše z Pirátů. Navíc ministr Ivan Bartoš oznámil, že řada stavebních úřadů se bude rušit, což by znamenalo úplný kolaps procesu stavebních řízení. Na riziku vzniku těchto problémů hnutí SPD dlouhodobě ve sněmovně vládu upozorňovalo. Ale zodpovědný člen vlády, ministr pro místní rozvoj a digitalizaci Ivan Bartoš, to však všechno ignoroval. A ignorovala to i Fialova vládní pětikoalice. Nový stavební zákon také výrazně zvýšil poplatky za budování studní a domácích čističek odpadních vod. A to se podržte 300 korun na 10 000 korun. Změna stavebního zákona a nepřipravená digitalizace stavebního řízení rovněž vede k naprostému zahlcení. Až 1000% nárůst v některých krajích stavebních úřadů žádostmi o stavební povolení ještě dle staré verze zákona. Jde o další selhání Ivana Bartoše jako předsedy Pirátů a ministra pro místní rozvoj a digitalizaci, který absolutně nezvládá řešit katastrofální praktický provoz svého rezortu a jeho manažerské řízení. Měl by za to přijmout politickou odpovědnost a podat demisi.